Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Max Payne 3. Minule se skočím tím, jak jsme zabili toho syna toho bose tohohle města, když to tak nazvu. A skončili jsme tím, jak jsme se objevili na tomto vodním tanku, pokud se tak správně jmenuje. A této pánové po nás střílí, a to budeme rovnou navazovat, takže počkej, zkusíme zastřelit všechny, bezva. Máme se na omezeně náboj, na to koukám. Tak prosím vás, teď mi se zkoušejte. Aha. Já myslel, že to, že jako... No, to je jedno, taky zkusíme zabít takhle v rychlosti, tak prosím tě. Tak, všechno? Jo. Some help there, brother? I needed help 5 minutes ago. You looked like you were doing fine. Yeah, well, it doesn't feel that way. Well, you ain't lost it. Hey, it looks like there might be a way down through the wreck up here. There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project. These were the wrecks you crossed the road to avoid. O, to není moc to teda jako, dobrý, že jsem přišel pomoct vlastně až teď, když už tady, jsme všechny vyzabíjeli, a to je tak normální ve hrách tohleto, hele, já vím, že tady něco bude. Tak, máme zase nějakou novou zbraň, nějakou tu, jinou zlatou zbraň, nebo první část nějaký zbraně, asi tohle, samopalu, co jsme si teď sebrali od těch pánů. Tak, kluci. Já přebiju. A... Tak, super. Ještě něco? Ne. A jak tohle to mám vyskočit jako? To nevyskočí Max, ne? Jo, vyskočí bez vaty, ale jen tak tak teda úplně jsem zadržel dech. Čili tomu to zvládne určitě, my si nebudeme oko, tady nic, čekej. Tak, bezva. Tady taky nic není? Ne. Tak. Prosím tě, vydrž. Tak. Hele, já tě vidím, Jak tam, jak vykouk jenom, ne, chudáka. Hned jí dostal jednu. Výchovnou, hele. Počkej, ne, XX, takhle, tak. Uíí, počkej. Aha, já jsem myslel, že nemůžu vyskočit, jo. To je dobrý fakt nabíjet, když ležíš na zádech, to je úplně úžasný, hele. Počkej. Nice, ha, chudák. Tak běž, co je tady? Počkej. Jestli ten náhodou jako třeba něco nebude. Pro nás schovaný, ne jo. Ale fakt to tak vypadalo, že by to jako mohla být nějaká zlatá zbraň. Ale očividně ne. Tak to je jedno, půjdeme dál. Jo, tudy. Dobrý den. No vy vypadáte teda. No já se tomu úplně vyžil, ale já se zmu... AKčko. AKčko, nice, mám milu AKčko. Shut up, já se chci bát okolo. Počkej. Ne, škoda. A tady je taky něco? Ne. Ty, tady to úplně vypadá, jako by to třeba aspoň prášky nebo něco, ty. Teď máme jenom dva. Počkej, ještě tamhle se kouknem. Jo, to jsme přišli, aha. Tak jdeme. Což já vím, že jsi hendelškovej celý. Tak. Tak kluci. No, tak jasný. Jasný, to bylo úplně vidět, že to je ve souboj, ty jo. Tak. Tak, vezva, ty nic neskoušej. Teď to bylo trošku jiná animace, a to je vidět zlatou... Počkej. Jo, já jsem si myslel, že to je vidět zlatou zbraň. Ha, máme všechny tři části. Tý brokovnice, vezva.
počkej. Co kdyby jsme pomohl? Kde je? No tebe fakt určitě nebudu. Wow, já to věděl. Ale nestřelil po nás, což je bezva. Počkej, já když takhle, budu mít to zlato, nebudu. To je jedno. Jasný. Tak, nějaký prášky. A to je akorát zbytý umyvadlo. Jo. Bezva, máme další dva, ty se hodí určitě. Hlavně mě, protože... These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop and me clocked it months ago, but the deadbeat and me didn't give a shit. What the fuck? Oh, shit, Jej, jsme v tom v autoservisu nějakým. Tak, syn tě, ty tady taky nic. Počkej, proč mám uvinu, když jsem měl AKčko. To je divný. Počkej, dej mi AKčko. Tak, bezva. Tak, na. Bezva, a ještě tam je jeden někde. Tam, no, tak nejenom jeden, OK. Promiň. Aj, dostal to oka, jau. Tak prosím tě, zvedni se, tak. Nice. Počkej, vydrž, já to tak nemyslel, promiň. OK. Prášky nějaký? Ha, za ta zbraň. Bezva. Tak máme další. 23. Super. Ty jo, ale moc nejsme na tom dobře se zdravím. Co je tady? Ohá, jsem myslel, že tam jsou prášky. Nemohli rozstřelit ty sudy, ale tak to jsme taky neudělali, koukám. Tak co je tady? Nic. Ne. Tak, jdeme za ním. No ne, ježiš, to bylo taky jasný, počkej. Tak. O, jak to prolítlo hezky tím plotem. Vrni se. Tak, tamhle je pán. Tamhle je další. Čekej, tam. Ukaž se, já tě viděl. Aha, on vás, tam jste dva, tamhle ještě jeden, ale. Nebo ne? Jsme se zdálo. Ty, ale já už nevím, čím se jde sakr do krytu. Čím se krylo? Kvečky? Aha, kvečkem. Já mám zažitý, že kvečkem se zase oživuje, ale to zase v Dead Space. A v metru, bože. What the hell? To je jeden hojz. Ošklivej, pane. Počkej, schovej se. Jsem jak Niko Bellic trochu ten chlap. Way around these parts. Let's just get over there. Yeah. Think you need a hand? No, do you? Let's go, amigo. You like that? Should be a bit quieter in here. Yeah, it's nice. Yeah, I can see why you'd want to leave this place, Max. It's real charming. Isn't it? So look, I got some friends in Queens. We can stay there for a few days. Queens. You want a job yet, Max? So here we were, miles up the Tietê River. Looking for what we did not know. Max. You listening? Max! So like I was saying, I think they're a group called the Crashapre.
Why'd you tell me they were called the CS? They are. I mean, Fabiana. She was kidnapped by the CS. The guys that crashed our little party at the stadium, they were a group of paramilitaries. You'll have to forgive me for not being able to follow all this. You're not supposed to follow it. The government can't even follow it. It ensures that no one's ever guilty. So why'd they do it? Bust us at the stadium. Somebody told them we were gonna be there with a whole lot of money. Anyway, the money's gone. I just hope we can get the girl back. Yeah, me too. Wonder where the hell she is. You know there's a harbor about a half a mile up? She's gotta be there. This is a known Comando Sombra area. You know, if I've been doing my job properly, we wouldn't be out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch. That's what we tell ourselves, huh? It's all our fault. No, I'm serious. By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man. I'm slipped. I'm a bad joke. Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right, okay? So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I've been stuck in the past so long, I'd forgotten what year it was. Hey Max, quit your daydreaming. This is it. It's over there. I'm gonna cut the engine. Glide in. Don't go anywhere. Necháme ho žít. Takže my jsme se dostali opět do přítomnosti. Vidíte, že jsme se dostali do nějakého přístavu, kde pravděpodobně měl být Fabiana. A tak si pokusíme tady najít. Uvidíme. Musí to být trošku stealthově tohle, protože vidíte, že máme tlumič. Na naší zbrani zlatý, krásný. Tak. A jdeme opět hledat... části zlatý zbraní, počkej, ale... to už jsou zase nový tady, že jo, počkej. Tak tam jsme vynechali hold někde v předchozí kapitole. No, to je jedno, hlavně, že jsme sebrali většinu teda, ale nesebrali jsme u tý... toho samopalu, když jsme teda prohledali všechno, což je divný. A tady fakt nic není, že ne, asi poschovávanýho není. Počkej, co je tady? Ne, nic. Tak, jdeme. Ty textury, jak se donačítají, to nevím jako moc. Here I was, some hopped up gringo, a long way from home, making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way, or what would happen to that girl I was supposed to protect. Jo, vypadá to tady pěkně hnusně, jak na skládce, úplně všechno rezavý a... my tady musíme tím proběhnout. Tak, počkej. Tam to musíme pravděpodobně rozstřelit a to je asi nic není, to je takový přímý, já myslím, že se ani o tom tady ale vyběhnou. To se úplně přesně nepamatuju tohle, to teda, to je tu část. Nebo jako pamatuju si tu část, ale nepamatuju si... kde po nás kdo vyběhne, to je fakt nic není, ty je poschovávaný, žádný části. Není. Podivné, tak počkej, se podíváme tady. Taky ne, tak to rozstřelíme. Tak. A? Že to je bune, přátelé. Uvidíme, jestli se ti to Maxi povede. Uvidíme.
Ty ale fakt tady úplně to indikuje, jako, že by tady třeba mala být schovaná zlatá zbraň, ty jo, nic. Tak jdeme nahoru. Počkej, tady myslím, že budeme moct střílet, že jo? Ne? Tak ne. My tam musíme, že jo, vlastně. Tak, zeskoč, bezva. Tady? Ne, taky nic. Tak já nevím, jsem úplně zmatený teda. Ne, taky ne. A taky ne. Taky ne, nic. I couldn't understand them, but I didn't have to. Cheap hoods are the same from here to Timbuktu. The slab of meat on the boat was clearly the boss. Serrano, they called him. And it seemed that our suspicions were correct. Fabiana was here, somewhere further ahead. I had to find her quickly and quietly if possible. Last thing I wanted was a party with these clowns. Tak kluci, hele. Smůla. To vám moc nevyšlo. Proč hraje hudba? Jak mě mohli vidět? Nebo jak mohli vidět, že tady jsem? Ty jeden ošklíváku. Jo, jak vlastně mohli vědět, že tady jsem? Nebo oni to asi začali toho pána, jak tam křičel, jo, ale... Přijde mi to trošku nereálný teda. Jak jsem ho měl jako rychleji zabít? Nevím. Tak nějaký zlatý zbraně. Max teda dupe hodně hlasitě, co mi přijde taky trošku divný. A tady nic. Kromě nábojů, ale voda. Nemůžu hluboko do vody. OK, tady už je neviditelná zeď. To nám nevadí. Ne. Tak, co je tady, kluci? Taky nic? He? I guess the center of the maze was in this direction. No, taky si myslím. I kept moving toward the signs of life, rubbing them out as I went along. Ale spíš se znepokojují ty zlatý zbraně. Ještě tady nic nenacházíme, ani prášky, nic, tyjo. Hra nás vůbec nemá ráda. Dobrý den. I'd seen enough to know that Fabiana was at least alive, if not exactly well. Her captors didn't look like they were quite the kind and gentle type. I had to find that room quickly. Vai se fuder, cara! Vai tomar no meio do cu! Eu vou te meter bala, hein! Vai se fuder, porra! Oi! Dani! Você tá aí? Você tem um cigarro? Víš, že cigarety jsou špatný. A ty chceš jít na cigáro, nic nebude. Tak. Aha, kluci. Tak. Ale ještě z tamhle té strany taky vidím. Ale je trošku divný, že v té kaceně jsme měli normální zbraně, teď máme zase zlatou, to je trošku divný. Ukaž se. Nice. I didn't want to think about what would be happening on that video feed now. Just my own imminent cameo. Tak, já jsem se radši doplnil takhle těma páškama pro jistotu. Tak, ještě někdo? A jdeme se koukat po zlatých zbraních, ale tudy nemůžeme, to je jasný. Tam ještě do těch dveří radši nepůjdeme, protože se bojíme, aby se nespustila cutscéna nějaká. A my tady něco vynechali. Tak jo, počkej se tady. Můžu? Ne, to jenom, že si můžeme vzít pistol. No jo, já vím, kudy mám jít, neboj. Hele, nábojky. Nemáme žádnou zbraničky. Tak vem si tu. Wow, jak nám to pěkně doplnilo, tyjo. Super.
Počkej. Já, proč mám na tom flashlight? Tak to už... Dá se to nějak zasnout? F? Ne. Tak máme takhle, no. I had to keep moving. I hoped that I'd find Fabiana sooner than later, if at all. Tak kluci. Co vy tady jako nepracujete? Jak si to představujete? Já chci ale tohle. Počkej, vydrž. Tak. Wow, počkej, pusto. Tak, já nechci. Slow-mo. Tak, kde seš? Tamhle nahoře, dělej, zabíjel, nice. Hraje hudba, to znamená, že ještě na něj nebudou. A nebo ne. Slyším je ale někde. Tak, kluci. Hele, to chci. Děkuji. Ta hra je hudba. Tak kde jste? Počkej. Hned se vám budu věnovat, asi mu skočím tady pro náboje, takhle. Děkuji. Aha, už je vidím. Nebo nevidím, ale viděl jsem střelbu tamhle. Tak, super. A? Ještě někdo? Ještě někdo chce se mnou popovídat? Dobrý den. Tak. No. Ty tady to nemám rád, prostě takhle ty boxy a člověk se to musí hledat. Nepřátelé v tom. Halo? Kde jste? Střílí po mně někde. Tady. Potvoro jedno. Ale máme doplněno zase. Ty mi jsem použil 50 prášků, jo, to je jo. Pruh, to je dost. Čekej. Nice. Tak, počkej. Pane. Aha, oni jsou na druhé straně. Počkej. Jo, tamhle jsou, aha. A tady je taky. Já vím, že to takhle není asi moc výhodný střílet, ale teď mi to v současné situaci úplně jedno. Uii. What the hell, jak to? No, dalších 50 jsem pěkně tady na ráně, to je úplně úžasný, teda, počkej. V klidu? No, bych chtěl asi hodně, že jo. Tak, počkej, zabij ho hezky. Nice. Tak, co je tady okolo? Tady už musí být nějaká zbraň, ne? Konečně. Schovaná, nebo ne? Nebo prášky by si mi teď spíš hodili. Tady nic není. Ne, taky nic. Tak, půjdeme dál. Ale co to je? I? To je nějaká špatná textura asi, no. Tak. That was the chair that she had been held in. I had just missed them. Pochopitelně, no. Že zase se ti to maxi nepovedlo. Že ji zase odtáhali někam jinam. A teď si můžeme... Čekej. They've been making a reality show starring Sao Paulo's favorite housewife. Probably thought it would grease the wheels with the ransom money, but it only made me want to shove the cash down their throats. Tak to je dobrý. She was on the move. If they'd finally decided to kill her, I wasn't doing anything to persuade them otherwise. Chtěli udělat reality show nejoblíbenější manželka. Hele, Watch TV, co tam je? Pokud vás bolí hlava, břicho, spodní část těla, tak si vemte prášky a bude vám líp. O, to tam říkal, věřte mi. Počkej. Tak. Asi mám jít tam, že jo, pravděpodobně. Hala. Nice. Bezva. Tak konečně začínáme nacházet
Části zlatých zbraní. Už bylo na čase teda. Ale já doufám, že jsme žádný neto, že jsme žádný nepřehlídli, protože fakt vidíte, že jsme zkoušeli všude, kde to šlo. Já taky. A nikde to nebylo. Nikde nebyly teda. Ani prášky nikde moc nebyly. Tak my půjdeme nahoru teda. Dobrý den. There she was, right in front of me. The drunk fool in me wanted to make a play. But I had just about enough sense to know that I'd end up with another dead girl in my arms if I did. Tak, ale jestli zachráníme tady Fabienu, to se nechám až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tento video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pitný komentář a já se na vás budu těšit buď zde u Maxi Pay na Turky, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj!